tady děláš? Proč nejsi v práci? Prosím výpověď. Už mám ty plakárny dost. Co ve škole v pohodě všechno? No. Chodíš tam? Nic si nepochopil. Promiň, Karlo. Tady zahrádku, nechcete se podívat? On jí fakt šok. Jsem vystresovaný. Jsme měli mít děcko ještě jedno. To jste všechno zvolili, jo? Zvíře. Mám taky právo na svůj vlastní život, víš? Nechmej vás, Zdeku, nech toho! Mě nasral! Debile! A kde ho najdu? Běž. Uvidíš znamení. Můžu vám něco doporučit? Jistě. Rozkoumejte sám sebe. Kvalitní prácička. Jsi něco pil? Nepil. A můžeš začít zase znova, já vím. Někdy to nejde. Já vím. Všechno to přejde. Ty vole, když tě vidím celý tát, jak kdybys mu z prdele vypadl.